Společně s ostatníma slimerama vás zveme na akci Pigiada, která bude probíhat od 18. do 19. května v parku Miraculum. Můžete se těšit na Army Slimy, Spinny Monkey, Czech Slimes, Slime by Me 14 a Slimy by Girls. V Pigiadě bude probíhat spoustu různých akcí a programů a slimeři tam budou mít taky vlastní program, budete si moct zasoutěžit o slizy, ale budete si je moct od všech slimerů i koupit. Těšíme se na vás!